Davide, tak gratulace k tříbodovému zisku za Havlíčkovým Brodem. Jak si viděl průběh toho zápasu, který byl podobně jako s Tacovicemi, vedli jste zase 2-0, nakonec je z toho výhra 4-1. No, předtím díky, ale jak říkáš, vedli jsme 2-0 a do půlky jsme dostali zbytečný gól, tam na levé straně jsme propadli a pak jsme zbytečně faulovali ve vápně, zkomplikovali jsme si to, dostat takhle do šatny na 2-1, mohl být větší klid v kabině, ale řekli jsme si, že pořád vedeme o gól, že jsme lepší, že to máme pod kontrolou a chtěli jsme přidat co nejrychleji třetí gól, aby se soupeř položil, což se nám jako podařilo a pak jsme dali z breaku, už oni to otevřeli, jak jsme dali na 4-1 a zápas byl rozhodnutý. Navíc ještě po té penaltě hostů tady hostující hráč rychle rozehrál standardku, v podstatě ohrozil Davida Jurana, ten byl teda pozorný a ten míč vytlačil, to by asi vypadalo taky trošku jinak ten zápas. No určitě, no. Dave Uran klasicky zase vystartoval na rozhodčího, vyběhl a něco se mu tam nelíbilo a soupeř ho málem překvapil, ale naštěstí si poradil. No. Myslím si, že by to rozhodčí normálně uznal, že by nepřerušil hru a kdyby to bylo, jsme dostali ta 2 minuty 2 góly na 2-2, tak by to mohl být klíčový moment a naštěstí to ještě stačil vytáhnout a udrželi jsme aspoň jedno gólové náskok o poločase. Ty jsi střelil druhou branku Blanska po rohovém kopu Petra Švancary, jak si to viděl, je to tvá premiérová branka v letošní sezóně? No, konečně jsem se trefil po x zápasech a Švanci to kope výborně, ty standardky, vlastně každou standardku nebo každou druhou standardku se dostaneme do vyložené šance a je potřeba u těch standardkách jít tvrdě jako do gólu a prostě porvat se o to a tam přema to podskočil, mě to spadlo na pravačku a trefil jsem to, no, k tyčce. Takže trošku ze štěstí, ale zaplať pánbu, že tam padlo. V čem byl podle tebe největší rozdíl oproti zápasu s Tacovicemi, že dneska i bylo víc šanci, bych řekl, že jste ten vývoj zápasu potom strhli už definitivně na svoji stranu? Já si myslím, že byl rozdíl takové té koncentraci nebo chuti prostě vyhrát. Myslím si, že když jsme vedli 2-0 s Tacovicema, tak jsme si myslím, že to bude samo. Pak jsme dostali gól na 2-1 a s Tacovicema teda a prostě úplně jsme se zesypali a přestali jsme chtít hrát, báli jsme se a teďka prostě i za stavu 2-1, tak jsme si se nebáli si to dát do nohy a myslím si, že v té koncentraci a v té chuti bojovnosti to bylo 100% lepší jak Tacovicema a to rozhodlo, že jsme 3 body zůstali tady na údolí. 9 odehraných zápasů, na konci porážek pouze, číslo 1, jak se díváš na tu bilanci? Bilance je tak na první pohled dobrá, ale škoda těch remis, no, nevím kolik přesně máme, jestli 5 nebo 6 remis. 5 remis a teďka vlastně 5 remis po sobě, teďka konečně 3 body. Jako jedna prohra je dobrá, že jsme prohráli jenom jednou, ale zbytečně moc remis. Myslím si, že kdyby místo těch 2 remis byly 2 výhry, tak by to bylo ještě veselější, no. Ale zase se neprohraje, záleží jak k remize přijde, no. Třeba minulý týden s Tacovicama ta remiza je ztráta a v Kozlovicích třeba ta remiza byl zisk. Zeptám se ještě na souhru obrany. Vy jste začali sezónu s Kubou Šplichalem. Vypadalo to, že si hodně sedíte, že ta souhra byla velmi dobrá. Bohužel Kuba Šplichal pro zranění z toho vypadl. Teď nastupuješ s Petrem Šípem, jste 2 leváci. Jak ti vyhovuje tahle spolupráce? Tak jak říkáš, v začátku jsme nastupali se Šplichecem, sehráli jsme se, klapalo to. Vlastně naše obrana patřila podle počtu obdržených branek k nejlepším soutěži. Se Starou Žiším jsme si měli nejméně obdržených branek. Teďka do toho trenér musel sáhnout vinou zranění, ale Petr Šíp je kvalitní hráč a stoupil si na mou pozici zleva a já jsem si stoupil na pravého stopera, i když to mám přes nohu, ale jsem na to zvyklý, protože když tady byl Petr Čoupek, tak vlastně on hrál zleva, já zprava, takže to pro mě bylo takové osvěžení, no, jakože jsem na to zvyklý. Myslím si, že si to sedlo a je to minulý zápas, to bylo dobrý, teďka to bylo ještě lepší a myslím, že to bude nadále dobrý. No. Uvidíme, jak Šplichec se bude vyvíjet to jeho zranění, no, když se bude moc vrátit. Dneska bych řekla i velmi kvalitní podpora ze strany krajních beků od Petě Gromského, který potom předložil vlastně při tom posledním gólu přihrávku na Petra Švancaru. Robin Buchta hrál velmi dobře, takže jak se díváš na jejich roli? Si myslím, že první poločas ještě tak nevynikali krajní beci, ale ten druhý poločas se hodně zlepšili, jak nalevo Buchták, tak napravo Satan. Oba dva podporovali i útok, měli tam nějaký průniky, Satan vlastně nahrál na Švancimu na 4. gól, měl tam plno průniků, odjezdění to bylo dozadu, to samý Buchták nalevo. Fakt pochvalu, no, za ten druhý poločas určitě krajním bekům.